do závodu první tým Mokrouše 2013. Máme odstartováno, dráze na dráze a útočí, takže první útok je před námi, voda je ve stroji. Je tady 9. a 10. sezina tohoto rozběhu. Počkali jsme si na rozdělováč, ale je tady věc, kterou kluci nechtěli. Motu měli dokončit, ale zatím to vypadá, že i další rozběh na této dráze bude pro Chrást ve znamení někdy příště neplatného pokusu. Kluci.